Strana 19, cvičení 2, přečteme si zadání. Doplňte čísla, která jsou na číselných osách vyznačena. Tak prohlížím si tady tu první číselnou osu. Co vidím? Část číselné osy, na které je vyznačena. Vyznačeno číslo 20 a 30. Takže co znamená jedna ta čárečka? 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. To jsou jednotky. Takže jedna čárečka je jednotka, dvě čárky před 20, dvě jednotky před 20, to je 18. A tady, jak jsem počítal, přesvědčoval jsem se, jestli to jsou jednotky, tak tady bylo 26. Číslo B je 26. Dívám se na další osu, ta vypadá stejně, i ta čísla jsou. Na stejných místech, jenže pozor, tady není 20, ale 200. Tady není 30, ale 300. To znamená, že toto nejsou jednotky. To by tady muselo být 100 čáreček, a to teda není. Tohle to jsou desítky, takže dvě desítky před 200 je 180. A je tohle to 6? Jo. Takže 6 desítek za 200 je 260. Mhm. No, a když se podívám na tu třetí číselnou ta vypadá zase skoro stejně, jen zde jsou čísla 2000 a 3000. No, tak jednotky to nejsou určitě. Tady není tisíc čárek. Stovky, desítky, pardon, jako tady, to také nejsou, ale jak jsem se přeřekl, tak to budou stovky. Jo, takže dvě stovky před dvěmi tisíci, dvěma tisíci je tisíc. 800 a je tohle to 6? Ano, 6 stovek za 2000 je 2600. Tak, tohle jsem vyřešil, já tohle nechám na vás. Zamyslete se, ale pozor, nejdřív zjistěte, co znamená ta jedna čárka, jestli to jsou jednotky, desítky nebo stovky, až teprve potom začněte určovat číslo G a číslo H. Takže na chvíli si přerušte video. Vymyslete to a za chvíli vám ukážu řešení. Máme? Skvělý. Tak, zkontrolujeme to naše. Ano. No, takže tady jste zjistili, že to jsou čísla 2300 a 2310, čili to jsou jednotky. Takže dvě jednotky před 2300 je 2298. A šest jednotek za 2300 je 2306. Zvládli jste to? No, tak to jste teda, kabrňáci. Tohle už bylo trošku náročnější. Takže pozor, až dostanete před sebe nějakou číselnou osu, vždy se nejdříve zamyslete, co znamenají ty dílky, ty čárky. Jestli to jsou jednotky, desítky nebo stovky, až potom začněte určovat čísla, která jsou po vás požadována. Jasný? Bez